Ahoj, vítám vás u nového videa a dnes vám ukážu hodinky G-Shock od japonské značky Casio. Firma Casio vyrábí hodinky už přes 40 let a i když tato G-Shock řada není na trhu tak dlouho, i přesto je hodně oblíbená a známá hlavně u té mladší generace. Hodinky G-Shock se vyrábí v mnoha verzích, ať už různě barevné nebo s různým typem ciferníku. Já mám pro vás připravené dnes tyhle ty světlonce modré, které jsou unisexové a hodí se jak na pánskou ruku, tak i pro to něžnější pohlaví. A proč jsou hodinky G-Shock tak oblíbené? Jsou plastové, takže jsou odolné proti všelijakým nárazům, jsou skoro nerozbitné, jsou vodotěsné, takže se s nimi můžete potápět a mají mnoho různých funkcí, včetně budíku, stopek a podsvícení. Jelikož se dají koupit opravdu v mnoha různých provedeních a barvách, tak je můžete sbírat a potom je nosit podle oblečení či podle nálady. A co vám, líbí se vám hodinky G-Shock? Určitě mi to napište do komentářů a já se budu těšit u dalšího videa, tak se mějte hezky a zatím. Ahoj!